Ahoj lidi a vítejte u další epizody Who Cares? Because who the fuck cares? S Ondíkem. A s Evy. Dnešní epizoda se jmenuje New Year, New Me a budeme si povídat o Silvestru a Novém roku. Woohoo! Aktuální téma. Jo, by the way, lidi, vítejte v lednu 2026. Crazy thing to say. Neskutečný, jako wow. Je to hrozně divný, my jsme měli třeba 3 týdny přestávku, takže tady takhle sedět před tímhle vším je zase jako... Koukám na tu techniku, já jsem jako, kdo jste? Jako, a protože jsme se neviděli takhle dlouho, tak samozřejmě nějaký live updates, ne? Tak, Oličko. Live updates na začátku. Chceš začít? Pěkně. Tak jo. Já jsem byla na horách, na dovolený, byli jsme na Lipně, reálně mi psal na Instagram třeba 20 000 lidí a to jsem to ani neměla na hlavním účtu. Kde jsi, Ty Evičko? vole, lidi, let's jakoby say this, já se musím naučit používat svůj hlavní účet. Já byla na celý dovolený, můj hlavní účet nemá nejmenší ponětí, vy nemůžete ani vědět, já to měla na soukromém. Takže já Víš actually, co? až skončí tenhle podcast, tak to tam postnu a budu předstírat, že jsem teď dovolení třeba teď as we speak. Tak, to jsem ti Protože- chtěl říct, že to prostě dokopu dneska. Já nevím, pro mě to prostě není přírodní tam postovat, mě prostě jako nějak nedochází, že ho mám. No nic. A jestli mi teďka budou chodit requesty na spam, tak don't even try. Ne, já jsem si včera promazávala sledující, takže teďka jsem docela spokojená s tím, kolik jich tam je. Anyway, byla jsem na horách, bylo to fire, ale je to takový to, že už seš at a certain age, kdy prostě jezdit s mamkou a s bráchou jako na rodinou do vču už je trošku jako annoying. Takže měla jsem pár takových yes, momentů, kdy chápu. jsem jako utekla z večeře a volala Ondrovi totálně nasraná. A to bylo ale fakt super, protože já jsem se jakoby buď u toho crashoutu smál, anebo to prožíval s ní a byl jsem jako jebka! Stávka U na les. crashoutu. Bez zrcadla. Bez zrcadla jdeš? Já ne. Takže tak. What the fuck. Takže já jsem trochu crashoutila na té dovolený, bylo to trochu pain pro mě částma, ale jako to lyžování bylo fajn, poslouchala jsem dobrou hudbu a užila jsem se s bráchou a vlastně i s mamou. Takže tak, chtěla bych jet lyžovat znova, protože mě lyžování baví a už nechci jet sem, protože my tady na to místo jezdíme už 3 roky, takže je to strašně jako ale fajn. A potom na Nový rok, já jsem hrozně jako autistic like Shane Hollander. Jakoby já prostě zůstávám doma, ráda trávím čas sama, a nebo jako když už jsem s kamarádama, tak jsou to moji prostě 5 vybraných, který prostě znám a který mám ráda. A that's about it. Okay, kdybych to měla spočítat, tak jich třeba 15 vybraných, ale nejsem někdo, kdo chodí jako na velký party, seznamuje se s novými lidma. I just don't. A taky prostě mám v hlavě furt pocit, že mě všichni nenávidí. Jakože všichni. Takže prostě, jako když mě Ondra pozval na New Year's Eve party s jeho partou a ještě jedna borka z jeho party tam přitahla lidi ze svojí party a prostě byla taková jakože reálně prostě normální silvestrovská party prostě, jo. Tak pro mě to bylo jako horrifying. A já jsem si v hlavě začala prostě vymýšlet důvody, proč mě každý z těch lidí tam může nenávidět, jo. A přesvědčila jsem se, že mě všichni nenávidí. A jsem řekla, že já nejdu. Oni mě nenávidí všichni, já nejdu. Já jsem vynechaná, oni mě nemají rádi, já se tam budu nudit. On říká, co to meleš, jako všechno v pohodě, ne. Teď jsou to jako kamarádi, they all love you, they all want you there. A já úplně, oni mě všichni nenávidí. No, a pak jsem si jako to uvědomila, že asi jako je to píčovina, tak jsem jela a byla to ta nejlepší party mého života. Bylo to jakože reálně super a jsem hrozně ráda, že jsem takhle vystoupila z comfort zone a že jsem si to užila. Bylo to peak. My jsme ale taky mega rádi, protože ta silvestrovská party byla úplně skvělá. Jakože, tyjo, já jsem si to fakt užil, bylo to super, hlavně jsem poznal i jakoby nový lidi a nějaký jakoby víc, který tam byli, takže ježiš, to bylo úplně skvělý. Jakože fakt bych to zopakoval. A hlavně ta kámoška má tak krásný dům. Kámo, její barák, I'm dead. Jako... Miluji ten obývák a ten výklenek. Moje life updates jsou, že už jsem konečně zdravý, protože jsem asi byl 2 týdny mimo ve škole. Blbý, no. No, potom jsem se uzdravil, taky jsem byl na dovolený, když já jsem byl v Polsku. To jsem si vzpomněl. No, před Vánocem jsem byl v Polsku, to bylo, ježiš, tam to bylo tak hezký, jako fakt nádherná dovolená. Vánoční trhy prostě, kámo, krásný hotel a prostě tohle a všechno dobrý jídlo.
prostě na pár dní takhle jako s rodinkou a s blízkýma prostě super. Jako mega jsem si to užil. Takže jsem potom byl rád, že jsem se konečně uzdravil, protože letět do Polska bylo super. Dneska nám podcasty bohové nepřejou, právě jsme po třetí pouštěli kameru a nahrávání. Jebka, jdu zavřít okno. No takže do toho Polska bychom fakt měli jakoby letět spolu, kámo. Tam to bylo tak hezký. Strašně. A plus to město, letěl jsem do Gdaňsku, to je prej krásný i v létě, ono je to přístavní město, takže jakoby tam máš to Fish moře, food. máš tam, jo, jakoby fish and chips everywhere. Takže jakoby tam to bylo fakt hezký a doporučuje se to hlavně i v létě. To je prostě fakt dobrá destinace, takže coming soon, doufám. Ja. Takže a měl jsem, kromě hezký dovolený, jsem měl krásný Vánoce, měl jsem krásný Silvestr, jakoby fakt jsem si to mega užil. Dostal jsem krásné věci, dal jsem krásné dárky, ještě pár lidí to čeká, tak se těšte. A jsem rád, že jsem tady po takhle dlouhý době. Vlastně to bylo hrozně jakoby refreshing. Ale jako totálně refreshing si prostě takhle jakoby odpočinout úplně od všeho. Jakoby já jsem na školu sáhl 3krát. A jakože když 3krát, tak pořádně. A a na podcast jsme nešáhli vůbec. Tak mi to přišlo třeba strašně stressful. Jo? Jo, tak jako já jsem byla úplně v pohodě, jo, ale potom tak teďka na té dovolený, tak jsem se jako začala uvědomovat, že prostě teď nemám žádnou práci na podcastu, reálně já jsem si to udělala tak, že jsem od dovolený neměla žádnou práci a už jsem se stresovala z toho, že práci budu mít, až se z dovolený vrátím a začala jsem se uvědomovat, že mám milion věcí do školy, z kterých mám hotový hovno a jakoby pozítří jdeme do školy. Jakoby you can make it. Oh, I know, ale I just hate it. I get it. A všechno mě to strašně staré, jakože není jediná věc, kterou teď musím udělat, co by mě bavila. A to je na kokot. Mě mrzí. Máme rohlíky. No a dnešní epizoda bude vypadat tak, že si budeme povídat o Silvestru, o novém roku, co to pro nás znamená, co rádi děláme a tak prostě. Taková fakt, je to moje docela, já vím, že to říkám docela často, ale jakoby bavíme se tady jenom o dobrých tématech, o kterých nás baví mluvit a umíme na ně mluvit. A na tohle se hodně těším, protože nový rok je jakoby, já to mám rád tady to téma a k tomu se dostaneme později. Začal bych Silvestrem. A máme první otázku, jak slavíš Silvestr? Chtěla bys si začít? Já tady to mám hrozně jako jiný než třeba Vánoce, protože Vánoce jsou taková ta věc, která má jako tradice a každý rok seš s tou rodinou a tady ty věci, ale Silvestr je strašně random. Jakoby hrozně random událost. Jako, když jsem byla malá, tak jsem to asi slavila tak, že prostě moje rodiče byly na nějaký party a já tam byla s nima a pak bylo ohňostro a šla jsem spát. Nebo byla party u mě doma. My jsme dělali jako obrovský parties, kde bylo třeba 30 lidí a my jsme a mělo to jako nějaký téma. Měli jsme téma Among Us, Harry Potter, potom jako costume party. Každý rok jsme měli jiný téma, bylo to vždycky u nás doma. A když byl třeba Among Us, tak jsme prostě připravili hru Among Us i rolo a hráli jsme Among Us u nás doma. Když to byl Harry Potter, tak jsme připravili v každé místnosti jiný jako Harry Potter event a vyráběli jsme si custom hůlky a bylo to jako tak. Ježiš, to je hrozně hezký. Byla to jako dinner party a potom si všichni prostě partyovali až do půlnoci a o půlnoci šli děti spát a rodiče šli spát třeba až jako další rok. No a tak to bylo fajn a vzpomínám na to hrozně ráda, bylo to fajn a hrozně to něco, co si v budoucnosti jako dělat, jako hostovat giant parties, prostě v tomhle jsem strašně po tátovi, jako tatínková holčička v tomhle. Ale posledních pár let, co se moje rodiče jako rozvedli a tak a stěhovali jsme se, tak už to takhle nebylo. Minulý rok na Silvestra nemám nejmenší paměti, co jsem dělala. Já vím, co jsi dělala, byl jsi na Lipně. Máš pravdu, byla jsem na dovolený na Lipně. Rok předtím jsem nejspíš byla s babičkou a rok předtím taky, protože mi došlo, že ona prostě je sama a sedí v bytě na Silvestra. Tak jsem za ní jezdila. Bobinka. Jo, no. Pak jsme byli na tom Lipně a tehle rok už jsem jako big girl at a big girl party. Baddies. No, takže tak. Jako, když jsem řekla mým rodičům moje plány na Silvestra, tak bylo jako, že už bylo na čase. A jsme jako, jo, asi jo.
Jo. A co ty, Ondí, jak trávíš Silvestra? Hele, já taky úplně jakoby hrozně radom, jak si popsala, že jakoby každý rok se to nějak jakoby střídá, teď poslední dobou. Většinou se všechny rodiny ze sousedství prostě sešly u někoho doma, nebo se to střídalo prostě a tak. A my všechny děcka jakoby jsme tam prostě byli a užívali jsme si a koukali jsme na telku or whatever, kámo, děti dělají. No, Whatever děti dělají. já si to vůbec nepamatuju třeba. Jakoby, já si pamatuju to, že jsem tam byl, nebo to, že jsem se s někým bavil, jo, ale jakoby nepamatuju si, co jsem dělal jako v 8 letech na Silvestra. No jasně, no. No a potom prostě někdy, tyjo, jak dlouho to je? 3 roky zpátky už jsem byl takový, že hej, já prostě chci být jinde. A rodiče byl takový, že jo, to v pohodě. Jednou jsme byli u nás, ale většinou jakoby jezdím k někomu a prostě jezdím k někomu a jsem u někoho doma. Lucky bastard. Na zdraví. Šťastný nový rok. Co máš prostě jakoby nejradši na Silvestru? Nebo takhle, máš vůbec ráda Silvestr? I don't think, že mám žádnou emoci o něm. Jakože neutrál? No, spíš jsem taková jako, proč prostě slavíme to, že je nový rok, whatever, that's so nothing. Jako no a co taky další rok? Jako planeta keeps spinning, that's just what happens. Jako, a zároveň se jako, že proč jsme se rozhodli, že slavíme věci tím, že se nalijem. Jako koncept alkoholu mi často dělá problém pochopit a tohle tím, že je to tak jako widespread věc, tak mi to dělá ještě větší problém. Víš, jako proč ta věc o Silvestru je se ožrat? Jako reálně, jak jinak slavíš Silvestr? Jakoby je to takhle hrozně normalizovaný a je to hrozně jakoby podávaný lidem. Ano, jakoby řeknu ti Silvestr a ty si představíš party. Jo. Jako, why is that? Víš, jakoby, proč je to ten chlastací den? Jako, a proč slavíme tím, že se opijem, což jako, dobrý, já už jako in general jsem taková, že proč je to vůbec něco, co lidi dělají? Jako ten koncept mě jako vytáčí, jako koncept chlastu a chlastání. Ale když je na to celý event, takový jako reálně celosvětový event, a to je Silvestr, jako chlastací event, takže jako, why? It just doesn't click in my head, jakoby. Takže jakoby tady to je můj divný take na Silvestr, ale jakoby, co jsem, taky se na ten Silvestr opiju. Jo, jakoby kritizuju to, ale dělám to, ale a ty si tam jsem taková, že jako, proč? Jako, jasně, dělám to, protože kamarádi, dělám to, protože je to jako the normal thing to do na Silvestr, ale in the back of my mind jsem jako, why is this the thing to do na Silvestr? Víš, co mám nejradši já? Jakoby já budu fakt trapnej, ale já mám nejradši fakt 12 hroznů pod stolem. Jakoby I really do like it. Jseš na té party. Všichni jsou jako, jo, šťastný nový rok, držíme v ruce ty skleničky s tím přípitkem. Ondra je pod stolem a žere hrozný. Já odpočítám. 3, 2, 1. A já v tu chvíli začnu žrát ty hrozny. A jakoby fakt to za tu minutu stihnu. A stihl jsem to minulý rok, stihl jsem to tenhle rok. A jakoby já jsem to dělal jenom jakoby minulý rok poprvé. A byl jsem takový, že ty vole. Mně se to splnilo, já jsem byl krásnej, úspěšný, bohatý. Tak to udělám znova. A letos jsem teda jedl ty fialový. Příští rok to zkusím s tebou, ale jako... Jo? No. Tak jo. Ale jako tehle rok prostě jsi na té party, je tam 10 nebo 12 nás bylo? 10, já nevím, proč si myslím, že nás bylo 12. A to je pohoda. Je tam teď 10 dalších lidí. A všichni stojí na židli z nějakého důvodu, protože somehow that is a thing. Prostě Jakub. Co? No, prostě byl nový rok a já jsem chtěla jít ven koukat na ohňostroje. Jo. At that point utekl ven čokl. Takže Mařina běhala za čoklem. A najednou už se otočím a všichni stojí na gauči. A ten... Můžu říkat jména? No jasně. No a Jakub mi šoupe židle, takový, že jdi na židli. Co? A on, no všichni musí nahoru, Máří honem. Tak Máří přijde. Oh, maybe it's jako their thing? A jde do toho výklenku. A pak se že šťastný nový rok a všichni skočí. Možná je to jejich jakože skáčou do nového roku. Jo, oh. And I've never done it, takže to bylo cute, ale já jsem v životě nebyla uvnitř na Silvestra. Vždycky na Silvestra jsme šli jako ven, ať už jako se projít na kopec, u kterého jsme bydleli na vyhlídku, koukat na ohňostroje, a nebo prostě stát venku a koukat na ohňostroje.
Ale tehle rok jsem neviděla jediný ohňostroj. Jakože I didn't see a single ohňostroj. Jako slyšeli jsme je, ale neviděli jsme je. Prostě nevím, prostě kolem toho baráku, kde jsme byli. Nebyly ohňostroje, tak to bylo jako na rovině a ne na kopci a ne u města, takže prostě nevidíš nic. Jako takhle, oni byli vidět. Já jakoby, takhle, já taky ano, přesně, já hrozně jakoby bejvám venku každý rok, ale prostě minulý rok jsem se žral hrozný a pak šel ven a stejně jsem ty ohňostroje viděl. A tenhle rok jsem se žral hrozný a byl jsem takový, že no ale počkej, já celý svůj život vidím aspoň jeden ohňostroj na to. Takže jsem prostě se zvedl a byl jsem takový, že já jedu najít. Kamo, tak já jsem pak vyrazil sám na zahradu a jakoby podíval jsem se, kde je ohňostroj. Jo, tak já jsem taky jeden jako viděla, ale viděla jsem jako konec. Takže jakoby jsem si říkal, že aspoň to mi bude stačit. 12 hrzunů pod stolem. Pro ty, co nevědí, co to znamená, protože mi došlo, že lidi nevědí, co to znamená, jo. Je to španělská tradice, myslím. A jakoby 12 hroznů symbolizuje 12 úspěšných měsíců. Takže jakoby sníš je a měla by si po celý rok být úspěšná, šťastná, zdravá, mít hodně peněz a lásky. OK. Jo. A z téhle tradice to vychází, že prostě já vlastně nevím proč, ale mě o tom řekla kámoška, se kterou jsem byl minulý rok. Mě o tom řekl TikTok před minulý rok a byla jsem, že hovnas. A potom minulý rok jsem viděla Ondřeje pod tím stolem, byla jsem jako ježiši. A tehle rok, jaký minulý rok jsem byla taková, že jdeme na party, on to nebude dělat. Jasně, že jsem Byli to pod udělal. tím stolem třeba ve 3. Jo, ve 3 jsme tam byli, no. I love that. Já už bych se přesunul na další téma, který máme, a to je, jaký byl pro tebe rok 2025. Kdybys to měl jakoby shrnout třeba slovem, větou nebo něco. Tricky question, isn't it? Já vím, ale prostě try it. Life changing? OK. Makes sense. Protože vím. Ti, co ví. A do I elaborate, nebo jako je to otázka, na kterou řeknu jedno slovo? Jako můžeš to rozvíst. OK. No tak. V roce 2025 jsem chodila na tu nejhorší školu ever. Rozvedli se mi rodiče. Dropoutla jsem z tamté školy. Napsala jsem přijímačky. Dělala jsem pohovor na přestup, který mi nevyšel. Stěhovala jsem se 2krát. Dostala jsem se na střední podruhé. Šla jsi na tu střední? Šla jsem na tu střední. Byla jsem ta divná holka, která je o několik let starší než všichni v její třídě. Fuck these bitches. Ročníku. A asi takhle bych popsala 2025. A ukončila jsem ho with a bang, jako spokojená s kamarádama a se stabilitou ve svém životě. To je ale hrozně hezký. Jo, jakože ale to je tak hezká věc, co říct. jakože v roce 2025 se můj život úplně rozpadl a pak se postavil a končila jsem ho jako everything's fine. To je hrozně dobrý. Jo, jako 2025 byl fire a jsem taková, že a teďka mám úplně všechno, takže 2026 bude banger. Jakoby furt neklokuju to, že už je jiný rok. Jo, to já taky ne. Mě to většinou trvá třeba 2 měsíce. Nějaký většinou, ale tenhle rok to vstřebávám nějak jako, ne že rychlejc, ale víc tak jako přirozenějc, než jakoby minulý roky. Víš proč? Podle mýho 2025 byl docela shit. Jako, já nevím, já prostě, na jednu stranu se mi splnilo fakt jako skoro úplně všechno, co jsem si dal na svůj vision board, o kterých budeme mluvit později. A jako fakt jsem byl úspěšný, byl jsem hezký, začal jsem dělat věci, které jsem prostě jako hrozně dlouhodobě chtěl dělat. A jakoby jsem tady, jsem zdravý, jsem spokojený a jsem úplně v pohodě. Na druhou stranu prostě si říkám jako... Já už vím, já si říkám, že těším se, až to bude lepší. Že jakoby říkám si OK, před rokem jsem byl třeba lobotom, nebo ne, že lobotom, ale prostě jako, že teď jsem někde úplně jinde. A vím... Já si taky říkám, že já na začátku tohoto roku jsem byla jako úplně blbá. No a že prostě vím, že budu někde jinde. A jako fakt no brzo. Jasně. A že mě to fakt jako čeká a cítím to. A že se na to hrozně těším. Proto si říkám, že už stačí 25.
Jakoby stačí. Jako jo, já mám pocit, že jsem v 2025 udělala tolik posunů, že bych teď vlastně ani nechtěla. Já teď chci být jenom prostě spokojená, konečně na střední a mít to, co jsem měla mít před těma rokem, 2. Já to mega chápu. Ale jako ty v roce 25 je fakt hustý. Jakože máš u mě takový respekt, holka. Jako, Děkuju. ty jsi to nejvíc zabila. A jakoby to říkám úplně s čistým srdcem, pojďme se nalít čistýho vína. Jakoby ty jsi udělala tak velký progres. Jakože tak masivní progres. Ty jsi jiný člověk. A jsem na tebe nesmírně pyšnej. Jakože Já you don't jsem even know. si to třeba ještě před týdnem vůbec neuvědomovala, že jako za tenhle rok za minulý rok se toho reálně stalo tak strašně moc v mém životě. Víš, ale už i tohle, jo. To ty jsi si jako nikdy neuvědomovala. Co? Jakoby, kolik věcí si dokázala. A mám pocit, že No já mám čím dál pocit, že tím- si to furt neuvědomuju. Já mám pocit, že začínáš trošku. Jo, jako jo, ale jsem si taková, že jako, tak se to stalo. 2025 byl podle mě shit. Jako beru to trochu zpátky, protože jsem, jak jsem říkal, dokázal fakt hodně věcí, jsem na sebe hrdý. A jakože spíš jsem takovej, že OK, jako těším se dál, protože mi to zajímá, co bude dál. Jo, Jako hrozně moc. mega jo. Je to crazy koncept, že jakoby život jde dál a že každý den se znova zbudíme a dějou se nové věci. Já to miluju, mě to strašně líbí. Jo. Jakoby občas jsem takový, že jo, stačí. Ale jakoby to je normální, no. Já se dneska totálně vyrušila, protože máme v obýváku strašný bordel. Kámo, můžu se zeptat? Můžeš. Jako, Co to je? To je trouba na pizzu. Co? No, to je trouba To na je pizzu. trouba na pizzu. To je trouba na pizzu. A kde má třeba zásuvku? Ona je na plyn. Teď tady mám takový kvízeček. Jebu vám, vole, to je strašně trapný. Anketku. Co jsi v roce 25 dokázala? Jakoby kdybys měla říct I highlight. have no idea. Jeden highlight, kámo. Dostala jsem Střel se cokoliv. na střední. Wow. Jakoby period. Tak to je fakt trapný. Strašně jsi to zabila. Jo, je to fakt trapný, vole, protože jsem to posrala Ne, a to, že musela jsem řekl jsem period, podruhý, bylo vole. trapný. To jsem si myslel. Dobrý. Kdybych měl já říct něco, tak já bych řekl, konečně jsem začal dělat modeling. Jako you Jakoby- better believe, že když jsem dostala tu zprávu, jestli jdu na jeho fashion show, jako my baby! Jakože it's crazy and I like see it. Jakože let's have it again. Jakože get back into that shit. Z toho budu třeba brečet. Ježiš, děkuju. Ne, lidi, jako o tomhle určitě budeme mluvit v nějaký epizodě, ale tohleto je můj highlight roku 25. Jakože fakt je. Přehlídka Exist. Miluju to, miloval jsem to každou sekundu, do prdela se směju. Miluju to, miloval jsem to každou sekundu, co jsem tam byl a jsem hrozně rád, že jsi tam mohla být taky. No tak dobrý, one thing about me, jakoby tohle fakt nevím kam zařadit, ale Jo, v roce no. 25 jsem byl 3krát ve Španělsku. 3krát. Můžeš mi říct proč? Hele, na dovolený s rodičema, na výletě se školou, na dovolený s tebou. Jakoby já jsem v roce 25, no tak to je další highlight mýho 25, já jsem cestoval house. Jakože house. Já jsem byl Já 3krát asi ve taky. Španělsku, na 2 Erasmech, Erasmus plus to je jakoby na týden 10 dní. Protože jsem byl v Maďarsku, ne hovno, na Slovensku a v Rumunsku. Pak rozhodně jsem byl u rodiny v jiný zemi. A jakoby ještě někde byl jsem v Egyptě. Ještě někde jsem byl určitě. Jo, byl jsem v Německu a byl jsem v Polsku. Takový prostě výletíky, to bylo fakt super. Jakoby 25 a cestování, super, miluju to. Takže další věc je, co tě v roce 25 jako nejvíc posunulo. To mám asi vyrovnaný, asi rozvod mých rodičů a celá ta experience toho, že jsem psala znova přijímačky a prostě celá ta experience toho změny školy. Takže jako změna školy a rozvod rodičů. Yes. Rozvod rodičů mě asi posunul v strašně moc věcech. Jako strašně moc věcech. A bylo to hodně co jako processnout a uvědomit si,
různé věci a zjistit zpětně, prostě pak vidíš všechno jinak reálně a jako, nevím, nějak se jako na to zvyknout, že prostě jdeš večer spát a nemáš v baráku oba rodiče. Prostě nemáš. Víš, a jsou to takovýhle maličkosti, na které se musíš zvyknout, které jsou kurva divný, ale jako teď už jsem se na to zvykla, teď jsem s tím maximálně v pohodě a vlastně je to super. A vlastně it works for me. Je to strašně funguje to, že se mi rozvedli rodiče. Já jsem fakt ráda, že se mi rozvedli, ale prostě bylo to hodně, co se naučit. Jako naučilo mě to fakt hodně. A přestup na jinou školu, no to bylo jako journey. Jakože jediné, co mě udržovalo při životě, byla ta hope toho, že přestoupím na jinou školu. And I need it. Takže tak. Což je jakoby tak dobře, že jsi to udělala. Já jsem tak rád. Já taky, jakoby ta představa toho, že jsem jako, když jsem to poprvé rozhodla, že to udělám, že poprvé jsem se rozhodla, že jako já chci na jinou školu, tak to jako, že asi to zkusím. Jakoby, kdyby mi to nevyšlo, I actually don't know if I would still be here. Jakože takhle vážný to bylo. But I'm good and I'm here and I'm happy. Takže jako jestli jste na shit škole, get out. Protože jsou to 4 roky vašeho života. Ne-li víc, že jo? Ne-li víc, že jo. Takže tak. No, takže mě nejvíc posunulo to, že jsem jakoby... All them boys? Wow! Jo, tak tenhle posun, když udělal, tak já jsem normálně jako ten den, co si začal mít jako zpětnou reflexi a uvědomění na jakýkoliv tvoje situationships tehle rok, jako když ty svou vlastní pusou a svým vlastním mozkem jsi mi popsal moje pocity ze všech tvých situationships tehle rok, jak jsem byla jako on prozřel ten kluk. Jako I'm so proud of you. Oh my god, děkuju. Jo, jako, já jenom jsem ráda, že si uvědomuješ svůj self-worth a že by ses neponížil. Jo, teď už ne, doufám. Oh, I will make sure. Yes, please. Jako ano, nejvíc, co mě posunulo, byly moje situationshipy a lidi, který jsem měl rád nebo miloval, no. Takže zářím teď. Tehdy taky, protože jsem vypadal jako fakt jsem vypadal dobře. Yeah. Ale teď vypadám... Teď vypadám jakoby mnohem líp a jsem se sebou jakoby spokojenější. A já vím, já často říkám to, jak vypadám, ale pro mě je to... Já jsem si nedávno hrozně uvědomil, to bude trošku deep myšlenka, jo, že people, a zvlášť já, I would be nothing without self-care. I would be nothing. Víš, že chápeš, že to, co mě dělá, jakoby fakt significant, fakt hezkýho, fakt jakoby, že prostě vyčnívám, je to, že jsem se o sebe prostě začal starat. Víš, a jakoby nejsou to jenom vlasy, je to i hrozně jako pleť. A když říkám o sebe začal starat, tak myslím jakoby jednak o sebe navenek, to, jak se oblíkám, to, jak vypadám, prostě skincare, self-care, ale taky to, jak jsem prostě jakoby změnil mindset a začal se zajímat jakoby o sám sebe, ale psychicky. Jo, jakoby... Imagine, že bych v celém podcastu měla good posture. Kamo, strašně, rovný záda. Ale já takhle nevydržím sedět. Já taky ne. Let's talk about the fact, že jako rovný záda, good posture, vás to jako nebolí. Jebu vám to. Jakoby, já vím, challenge, že bych... challenge. Koukejte, jo? Já bych vypadal mnohem líp. Jakoby takhle vypadám jako fetinka na Mount Jaru. Takhle vypadám prostě fakt dobře. Challenge. Dobře, tak jo. Takže... Self-care, uvědomil jsem si, že je to super. Jo, uvědomil jsem si, že prostě je to super a že jsem hrozně rád jakoby za to tam, kde jsem. A uvědomil jsem si, že prostě I want to do it for myself. A jakoby nikdy bych nezměnil nic, co jsem udělal v minulosti nebo řekl, protože si prostě zatím stojím a protože mi to dohnalo tam, kde jsem. Takže jakoby i když si řeknu, jo, ty situationshipy byly fakt blbý, nebo prostě ty lidi, kteří se mi líbili, nebo se mi miloval, byli fakt blbý. Well, nebylo to pro mě zdravý, ale jakoby díky tomu jsem tady, kde jsem. A jsem takový, jaký jsem. Takže jakoby jsem za to rád. Jo, strašně. A to ty hrozně vždycky říkáš. Že bys nic nezměnila v minulosti. Že tu otázku... Ne, já bych neměnila ani minulost, ani budoucnost. Jakoby, what do you mean? Jako, prostě jsou určitý věci, s kterými nefakuju. Jako, manifestovat si lásku.
jakoby manifestuj si lásku, ale nemanifestuj, jakože napsat si jméno svého crushe na papírek a spolknout to. Holka, that's not healthy. If it's not meant to be, it's not meant to be. Nemůžeš forsovat někoho, aby tě miloval. Láska se má stát, lásku nemáš vynutit tím, že si honíš ve vlaku. Tadášku, Do prdele. Ne, prostě jakoby that's not how love happens in my head a prostě jsou určitý věci, s kterými nefakuju a to je měnit věci, co se staly v minulosti, litovat minulosti. Proč bych to dělala? It gives me nothing. Mega real. Jakože hodně jsem se poučil ze svojí minulosti. Proto s tím jakoby strašně souhlasím. Věc, co si tenhle rok začala dělat a fakt tě jakoby baví. Chodit do školy! Ne, jakože asi reálně. Já nevím, jakože já chodím do školy ráda a když tam nechodím, tak mám FOMO. Ale je to jako od září. Jo, Jinak prostě zbytek nová roku škola. jsem tam reálně nechodila. Já jsem z té minulé školy, z které jsem odcházela, tak já jsem měla tak vysokou absenci, že jsem nebyla klasifikovaná ani z jednoho předmětu. Ještě neprošli. Fakt jakoby moje vysvědčení má od zhora dolů neklasifikovaná, protože tak moc jsem do tam té školy nechodila. Jo, takže one thing I started doing is going to school. Na základce já jsem tam taky nechodila. Jo, takže prostě now I am a going to school girly a třeba po 5 letech nemám problémy s absencema. To je mega dobrý. Jakože fakt jsem za tebe mega rád. A vidíš, prostě je to tím, že jsi vybrala správnou školu teď. A že tě fakt baví. Too. A co jsem to, já jsem něco chtěla hrozně říct na to. No jo, je taky dobrý říct, že jsi na tamtu školu přestala chodit, jakmile se dostala na novou. Ne, No tak ale já byla nemocná. já vím, ale předtím jsi tam aspoň jakoby trochu se forsovala, abys tam šla. A potom se na to Jo, úplně třeba jednou týdně. No vidíš, ale no dobrý. To se nepočítá, honey. OK, I Jako mě ty tried. enka vycházely ještě předtím, než jsem začala se Fakt? snažit. Jo, já jsem to krát nikomu neříkala, všem jsem lhala. Jako, Aha. nejvíc jsem to lhala svojí mámě, tobě jsem asi taky lhala vlastně omylem. Já mám pocit, že jsem se mentálně probudil v srpnu. Já myslím, že jsem se mentálně probudila v září. Jakoby blbý. Proto tolik nemusím 25, protože já nevím, já mám prostě pocit, že jsem nebyl tolik jako, Jo. že mi nedocházelo hrozně moc věcí, které mi mělo docházet. I když vlastně, jakoby hrozně moc, do toho srpna my hrozně skáčeme, jako I'm so sorry. It's whatever. Ale do toho This is srpna, our podcast, we jump how much we want. reálně, do toho srpna jsem prostě, ano, samozřejmě, jo, byl jsem to furt já a dařily se mi věci. Do prdele, v květnu jsem šel přehlídku, jo. Ale prostě v jedné určitý věci jsem prostě podle mě jako spal a probudil jsem se fully v srpnu. A tehdy mi došlo, že tohle's to blbý. And I'm talking about the situationship. No, No, jasně. not even situationship. I can't Yeah. not even call it like this, kámo. Co jsi začal tenhle rok dělat, co tě baví? Já jsem začal chodit... kurva. Já jsem začal cvičit. Really? Já jsem začal dělat modeling. That's to why jsou- you're so hot. Takže tak a za to jsem hrozně rád. Teď jsem měl sice teda pauzu, protože jsem byl nemocnej docela. No ale hodlám se vrátit. Jo, tak já vám něco řeknu, když se koukám na fotky Ondry na konci 24, tak jsem Dáme jako, fotky? kdo to je? A když koukám na fotky teď, tak jsem jako, honey. Jakože reálně, he put that work in and you can see it. Jakože tady fotka ze začátku minulého roku, / konec 24, a tady fotka now. Tady fotka now. Tady fotka, jako lidi. Teď bych se už přesunul na nový rok 26. Máš nějaký jakoby předsevzetí? Takže, co bych chtěla dokázat tento rok? Jako, I think, že je na čase, aby... Já už jsem over my ex. And I say that. Proud of you. Proud of you. Proud of you. Jo? Tenhle vztah je něco, o čem tady nechci mluvit. Tak je na čase, aby jsem si v roce 2026 našla někoho. At least I should try. Yes, Víš, že už please. mám prostě v životě ten prostor. Ale nechci to pušovat, jo, ale mám tam tu relationship fotku. Tak to bych docela chtěla tehle rok. Pak tam mám
art, a lot of it. Chtěla bych se vrátit k art. Konečně bych chtěla něco udělat na kruhu, na keramice, protože to furt odkládám. A teď ho máme ve škole. Protože končí moje daddy's girl éra, i když bylo strašně super, že jsem nemusela vůbec řešit peníze a všechny peníze, které utrácím, jsou mýho táty, tak už jakoby jsem ve věku, kdy bych asi se o peníze měla začít zajímat, bohužel, takže I guess I'm getting a job. Womp womp. A mám tady samozřejmě cestování, mám tady jako cestování with my girls. You're one of my girls, obviously. Of course. A pak tady mám udělat něco crazy s Ondrou, což nevím, jestli tady chceme líkovat. Ještě ne. Ještě ne? Ještě ne. Já to dneska líknul mámě. A pak tady mám koncerty, už máme koupený lístky na jeden. Jo! No, takže tak, to je můj 2026 vision board. A to jsou moje věci, co chci dokázat. A to je věnovat se víc umění, začnout si něco s někým aspoň trošku, protože už na to mám konečně v životě prostor. Chtěla bych začít víc feelovat tehle podcast. Jakože dávat tomu víc pozornosti, protože teďka to nebyla moje číslo 1 priorita a teďka jsem taková, že už na to mám ten čas, na to mám ten prostor, baví mě to, takže let's have it. Jakože fakt chci mít ten svůj autistický jakoby special interest jako tehle podcast. Takže tak, to jsou moje cíle. Dáš si na vision board naše logo? Cože? Dáš si na vision board naše logo? Ano. Jo, tak já taky. Tak já mezi tím začnu. Ty si rovnou nakousla další téma, což byly vision boardy. Tak já to rovnou spojím. Já mám jedno, jakoby, takhle, já oddělím svoji vizi a svoje předsevzetí, jo. Jakoby, co já mám fakt jako velký předsevzetí je hrozně se loknout in na sebe. Jakože fakt mega se loknout in na sebe a být jako, chci dělat všecko, proto, abych já byl v pohodě, aby mě život bavil, abych se cítil dobře. Víš, jako prostě chci se loknout in na to, abych byl spokojený. Že... To je moje předsevzetí. Jo, jakože... Jo. A prostě na vision boardu se docela shodujeme, jo. Jakoby, ano, mám tam ten relationship, ano, prostě... Ano, dám si ho tam, dám si tam ty peníze, dám si tam nějakou kariéru, nějakou kariérní věc. Hodně bych si tam dal modeling, nebo ještě promyslím, co přesně, ale nějakou kariérní věc bych si tam strašně dal. I hate kariéra. Jako to mě tak strašně stresuje. Jakože, a oba moje rodiče jsou business owners, takže na mě hrozně ten předpoklad toho, že jako za rok si začnu nějaký business. Ale já jsem taková, že give a single fuck about kariéra. Já kdybych mohla, tak jsem do konce života tatínková holčička. I really get it. Jako kariéra mě taky stresuje. Zároveň mám vizi, co bych chtěl dělat. It's so you. You so do it and you have a vision and you're like so work oriented and I just cannot give more of a fuck. Jakože budu dělat do kavárny a budu taková, že dělám si kafička, haha, fu. And that's about it. Jakože nothing more is happening. Jestli v roce 2026 dostanu nějaký geniální business idea a na konci tohohle roku budu fucking, vole, business woman, tak budu jako, tak to je plot twist roku. Protože momentálně je můj mindset jakože kariéra boohoo, annoying, boring, hate it. Jako chápu. To je v pohodě. Takže něco z kariérního hlediska, pravděpodobně tam určitě bude modeling plus něco jiného, protože život modelingem se do 70 prostě nemůžeš. Jo, Bůh ví, jestli my vůbec půjdeme do důchodu. No nic. Horrifying jako svině. Důchod. Já jsem z toho zamotala hlava. Co je vůbec důchod? Já nevím, jak funguje život. Já třeba nevím, co je to daně, co je to důchod, co je to spořící účet. Já nevím tyhle věci. Prostě I just don't. Já ti to někdy řeknu. Já si nechci. Ale jakoby já aspoň tady řeknu, jak to myslím, jo. Prostě jako už teď se posouvá věk, kdy se jde do důchodu a když si to jakoby spočítáš, kolik je nám let a kolik je jakoby našim rodičům nebo prarodičům, v jakém oni jsou věku, aby byli v důchodu. Are you good? Jo, já jenom chci říct ještě, že si chci na vision board dát to, že magicky se jeden den probudím a moje heart issues budou vylečený. Já prostě už je nebudu mít. Protože poslední třeba 2 měsíce mám fakt jako weird heart rate issues, kdy prostě stojím v kuchyni a najednou 140 beats per minute. Jakože obaluju vánoční řízky a zpívám si Mariah Carey a fakt jako dropnu na tu zem a jsem jakože a cítím ten chest pain.
takže něco z kariérního hlediska. Potom bych si tam určitě chtěl dát nějaký peníze, nějaký skvělý zážitky, hodně cestování, potom moje oblíbený lidi samozřejmě, viď? Já děkuju. No tak to je jasný, ne? Náš podcast a to je Mega. jakoby teď všecko, co teď vymyslím, až se loknu i na ty konkrétní fotky, tak prostě A to přijdeš. toho asi bude víc. Ale Já jakoby, to miluju. je to skvělý, já tu aktivitu úplně zbožňuju. Já zbožňuju plánovat si ten rok a vybírat si ty fotky, které si na ten vision board dám. A kdybych jich tam mohla mít třeba 100, tak jich tam mám 100. Momentálně mám 44. OK. Já jakoby, ještě víš, co si tam přidám. Já si tam dám víc těch oblíbených momentů z roku 25, protože jich je docela dost. Yes, to je Jakože- strašně super. Jakože ne, já chci letos to mít nějak zhruba pade na pade a ne tolik Pinterest a spíš jakoby ty věci, To které se mi hrozně staly. miluju, protože to je prostě víc reálný, víš. A No když mega jo. když se podíváš na tu fotku tebe s těma kamarádama, tak si jako, já si manifestuju, že budu mít víc tohohle, co už jsem měla a je to pro mě opravdový. Když to máš cvičení z Pinterestu, No jasně no. no. Takže jakoby víc si tam chci dát svoji galerii. Jakoby 40 000 fotek, nebo kolik, super. No a já se mega těším, až si my dva spolu budeme dělat ty motion boardy. To bylo úplně super. Pardon, mě je fakt divně. Ale jo, já to miluju. Moje máma je spirituální borka a má jogový studio, v kterém dělá každý rok akci tvoření vision boardu a these hoes pull up. Takže Už po druhý. yes, takže my půlneme up, dáme si ten tanec, ona bude mít zapálené ty svíčky, ty vykuřovadla a všechno to bude strašně super a budeme si manifestovat, že bude mít ten nejlepší rok ever a Jo. bude to super and I'm so excited a miluju tohle a doufám, že je to něco, co budu dělat ještě třeba na 100 let. To je takový sneak peek malej, protože my jsme jakoby spirituální borky. A Jo, ne spirituální díl, prosím! spirituální díl coming soon. Well, yes. Takže jakoby těšte se, že tady z tohle téma ještě rozvedeme. Tohle to o nás ví fakt málo lidí a to, Jo. že to teď jakoby líknem do... Jakoby o mě to neví skoro nikdo. Jo, tak pro mě je to taky hrozně jako something I keep jako private and sacred to myself. No, takový jako soukromý moje téma. Takže jako... Teď to víte. And I'm completely okay with that, protože jsme plánovali spirituální díl, protože je to náš společný koníček. Tahle ho šumí. Už to končíme. No, už bychom tenhle díl pomaly chtěli ukončit. Kurva, pomaly, vole, slovenčina Pomaly. vypíčená mi tam skáče. Už bychom tenhle díl pomalu chtěli ukončit. Chtěl bych vám taky říct změnu, kterou jsem, myslím, říkal i na Instagramu. A to je, že budeme vydávat jednou za 2 týdny, jako vždycky, ale ve středu místo v Yes. úterý. V 18:30 furt platí asi, I guess. Jo. Jo, tak super. No, protože středa prostě lepší den. Prostě Yes, se to líp líp hodí. mi to sedí do rozvrhu. No, well yes, takže super. A no, děkujeme, že jste nás poslouchali, děkujeme, že jste nás podporovali a chceme vám ještě jednou Díky. popřát šťastný nový rok Šťastný nový rok! a vidíme se za další 2 týdny. Poslouchali jste Who Cares? S Ondíkem a s Evy! Because who the fuck cares? Love you! Pa. Sledujte nás na Instagramu, na TikToku a všude. Na Spotify dejte odběr a like a sdílejte. Jo, hlavně dejte kurva odběr. Jakoby what do you mean, že 73% lidí, co poslouchá podcast, neodbírá kanál. Děcka, Hulte mi! pull up, Subscribe. prosím. Máme vás moc rádi. Bye bye.